Takže čau lidi, já zdravím u dalšího Urbexu, jak vidíte, náš kameraman. Jsme opět opuštění, nemohli jsem si kousek za Prahou. Už je to ten na mém kanále, to bude třetí díl. A ještě teďka tady natáčí můj kamarád také video, že budete mít jeho sociální sítě v popisku, že mu určitě dejte odběr a ať má rychle třeba 1000 odběratelů. A mě taky dejte odběr, protože já už se k tomu fakt blížím. A já už nebudu obkecávat a jdeme na to. Takže lidi, právě cházíme do té nemocnice, kousek od Prahy. Tady to, nám už natáčí, takže určitě jeho video bude tady v popisku. A určitě uvidíte, i vám tady dáme, budou tady dva záběry, kde bude, prostě se rozdělíme a uvidíte jeho záběr a můj. Takže já se vám pak ozvu dalšího, kde já vám ukážu. Teďka se tady rozděluju s kámošem a jdu opatrojnič, takže uvidíme. Jdu sám, bude taky sám. Tak uvidíme, jestli něco zachytím. No, je to tady úplně. Tady to je hodně zachovalý. A je to chodbě. Smrdí, tady bordel. To jsou všechny místnosti stejný, tady byl asi záchod ještě. Vidíte? Takhle to tady vypadá. To tady fakt hezký upřímně. Jinak lidi, jak jsem to už tam říkal, tak tam, tak budou dva záběry. Protože jsme se, jako jsme se rozdělili, tak budete vidět, vyjdou dva záběry, můj a Péťovo. Lidičky, tady byla asi nějaká vana nebo něco. Co to myslím? Vana. Kamo, tady to je taky mega zachovala místnost, tady to. Co ty okna teda? Byla to celkem v pohodě ještě. A kdyby, já myslím, lidičky, já si myslím, že kdyby to nebylo tak prosprejovaný, tak si myslím, že tady tím myslím si, že se něco ještě dá dělat. Je tady ulomená trubka, odtopení, svíno si vyhrál. S tím. Jo. O. Jim byl taky záchodný, ty krále. To také pokr fotovaný. Jak lidičky vidíte, jsem tady sám. Přesně můj kámoš je tady pode mnou. Patrovníš, jsem patrovníš. No, slyšeli jste to, lidi? Jak lidi se omlouvám, že bude, když bude špatný zvuk, ale já jsem se zapomněl mikrofony doma. Takže se do toho mluvám. Lidičky, tady to je úplně totálně zničená tahle část. Takže tady to vypadá ještě celkem dobře tady to. Ten strop vypadá celkem zachovale. No, tady pojistky asi, nebo něco další možná, něco takového. To je zase lampa. Je tady těch lampy nějak strašně moc a...
Tady se asi nasral a vyrazil dveře. Tady to už taky pomalu, ale jistě rozpadá na základy. Tady pojistky asi ještě zbývaly. Tyvo. Vidíte? Máme stůl. Je prostě. Já vám to jenom rychle se tady proběhnu. Protože tady místnosti jsou úplně stejný. Ty krávo. To je hodně hezký. Tady ještě zachovali ten stůl. Na kupol zachovaný. To byly asi záchody. To je už to, please. Já jdu rychle se. Uvidím, že přesně mám to nevíš. Přesně. Na tom patru, tyhle. Je tady stojí ten výtah. Do tohle bych asi už úplně jakože nevstupoval. Jak to je, to už spadne se mnou, ty vole. Tady výtah chybí. Nevidíš, kdy místnosti vypadají jako stále tak nějak stejně, no. Jo, lidičky, jinak Péťa ten je dole, právě tu tím točí taky. Jo, a jinak lidičky, už jsem to říkal, prostě lidi uvidíte i můj záběr a uvidíte i Péťovo záběr, který je dole. Takže lidi, máte se na co těšit, bude to takový trochu vytuněný, když to tak můžem, jestli tak můžu říct. Lidičky tady byly asi záchody. Tady. Zde jsme rozjadli. Takže tak. Tady jsou. A tady je to úplně posprávaný. No ale ty místnosti jsou prostě stejný. Tady vidíte lupy. Takhle. Koupelna. Skvěle. No, to byl můj kamarád. No. Já si jde nemá rád spát. Tady víte, jak to vypadá. Prvnoký. Jsem si to prošel. Takže jo, teďka už jsme na závěru tohohle videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, tak tady zanechejte like a odběr. A určitě budete mít všechny sociální sítě v popisku tohohle videa. A prostě uvidíte, jak jsme se s kámošem rozdělili, že každý šel jako jiný patro. A to uvidíte prostě v tomhle videu. Takže jo,
Jestli vám tohle video líbilo, tak určitě dejte like a odběr a tím dalšího odbexu. Čus. Takže čau lidi, já vás vítám u dnešní další urbe. A určitě tady jste viděli moje... jako druhý ten... Kámo, ještě jednou? Ne, to se střinu.